Dovolte mi, abych vás přivítal na zápase 11. kola Fortuna České fotbalové ligy skupiny A, a to na zápase mezi Štěchovicemi a Slavií B. Hosté dnes nastoupí v této sestavě. S číslem 1 Luka Radotič, s číslem 7 Farid Nabijev, 8 Miroslav Podraský, 11 Nadžad Zinhasovič, s 13 Martin Douděra, 17 Jiří Janoušek, 18 Vojtěch Šilhan, 19 Michal Vaněk, 20 Michal Hošek, 21 Matěj Vít a 22 Imad Rondič. Na lice náhle. Ve čtvrtém kole utkání přijel z prvního domácí hráč číslo 8 Štěpán Kučera. Yeah!
že sama trvá, je má rodič. Prohráli jsme 3-1 ve Slavii a dneska jsem nespokojený. Ten zápas se vyvíjel tak, že jsme minimálně bod měli udělat, protože za stavu 1-1 šla Slavia do 10, po druhý žlutý a my místo toho, aby jsme hráli něco, co jsme si řekli, tak jsme se najednou zbláznili a Slavii jsme se otevřeli rychlý breaky a bohužel jeden z těch breaků skončil gólem. A jsem nespokojený, poté jsem se snažil hráče z lajny uklidnit a říct jim jasně, že takhle to nemůžeme hrát, ale byly to opakované situace a ztratili jsme tím minimálně bod, protože minimálně ten bod jsme, jak říkám, měli získat. Spíš jsem věřil tomu, že pokud dodržíme ty pokyny, takže ten zápas ještě vyhrajeme. Tak v první řadě musím pogratulovat klukům k vítězství, protože jsme věděli, že nás nečeká úplně jednoduchý zápas proti soupeři, který je hodně nebezpečný ze standardních situací. Bohužel ten začátek zápasu jsme vůbec nechytili a vlastně hned z první nebo ze druhé standardky jsme dostali gól. Dostali jsme se tak trošku jako dolů. Ten první poločas naší strany nebyl vůbec dobrý. Bylo tam málo pohybu, hodně jsme kazili, úplně jednoduché věci. A nebylo to dobrý ani soubojově. Hodně z těch soubojů jsme prohrávali a musím říct, že klíčový moment byl asi to vyrovnání v té 44. minutě, kdy se nám povedlo vyrovnat na 1-1. Věděli jsme, že soupeř na tom není úplně dobře fyzicky nebo kondičně a že určitě postupem času budeme mít mnohem víc sil, ono se to potvrdilo. Do té druhé půle už jsme nastoupili trochu koncentrovanější, udělali jsme nějakou změnu v sestavě a musím říct, že ten výkon se zvednul. Začali jsme se dostávat i do nějakých příležitostí, bohužel ta koncovka dneska z naší strany nebyla úplně ideální a určitě se dá řešit líp. Pak jsme si to zkomplikovali tím vyloučením, ale pořád jsem věřil v to, že i v 10 máme kvalitu a sílu na to, aby jsme to tady urvali. No. Tak nakonec je z toho vítězství 3-1 a spíš než fotbalový výkon za druhý poločas chválím mužstvo za to nasazení, za ten přístup a za to, že v 10 dokázalo ten zápas vyhrát.